Předstírání tvrdého spánku nebo cizí řeči a hlavně mnoho neobratných výmluv slýchají pražští revizoři i několikrát denně. V rámci dlouhodobé kampaně Nejedeš na černo, proto do ulic metropole vyjeli dvě tramvaje inspirované reálnými výmluvami černých pasažérů. Dostali jsme se do fáze, kdy jsme chtěli veřejnosti vysvětlit, že to zlevnění jízdného, ke kterému před několika lety došlo, opravdu má smysl a celá tato kampaň vlastně má v konečném důsledku za cíl jednoznačně říct, že za 10 korun denně, což je průměrná cena ročního kupónu, se opravdu nevyplatí jezdit na černo. Proto také motivujeme ty, kteří dostanou pokutu k tomu, aby když si koupí ten roční kupon, tak aby pak mohli zaplatit jenom polovinu té částky. A samozřejmě cílem je i pobavit cestující a svým způsobem i odměnit ty, kteří poctivě za cestování platí. Nápisy vymýšleli především konkrétně revizoři, to znamená z jejich zkušeností shromáždili se vlastně na odboru rozvoje a financování dopravy nějaký list. Z něho se pak vybrali ty konkrétní, a které se pak vlastně projevili na té tramvaji. Určitě bude pro cestující zajímavé, že když nastoupí dovnitř, tak zjistí, že i na jednotlivých sedačkách jsou tyto nápisy. V rámci kampaně Nejedeš na černo budou dvě tramvaje nazvané Vymlouvačky jezdit pražskými ulicemi primárně na linkách 17 a 13. Kristýna Svobodová, Televize Praha.